Takže jo, já vás tady vítám u GTA San Andreas. Nejdřív si vezmu tady motorku. A... koupíme si tady někde poblíž barák, protože... já si jdu nejdřív obléknout. No, protože to je... ostuda tady takhle na venkově. Takže kupujeme si barák. A možná to ty vole, no to si děláš prda, takováhle chata, no to si děláš píču. Takže tady je obejvák, kuchyň, tady je úložiště, ty vole, záchod, ložnice, no to si děláš prdel. No moc toho vybavení nemají, no ty píčo. Máme 28 miliardy, no ty vole, no nevím, nevím, no to jako... šere kalhoty, to potřebuju. A... potřebuju bílé nádělní, no to pak nechci. Nátilníky, ty vole, jako tílko, jo, ty vole, že budou nosit ty vole teďka zimně. Je jaro, vole. Takže... zelené. Počkej, kde jsem viděl ty boty? Tady. Kurva, kde jsem je viděl? Boty. Modrý tenisky. Ne. Tady. Bílé kotníkáče, jo, tohle jsou vony. Tohle. A dáme si. Červené kotníkáče, no to pak nechci. A dáme si pokrývač. Přilba, zelená, boxing, zelené, kšiltovka, naš šiko. Jo. I tady mám ty vole, tak jako... bude to trvat, ale dám si tohle. Ale potřebuju... ty krásu. Slunečné brýle.
přívěšky, psí známka, ale... To fakt nechci. To by vypadalo jak krypel. Takže takhle. A necháme si to takhle. Jo. Takže... Jsou 4 ráno, jdeme si to zapařit. Chci koupit zbraně uvnitř. Babičko, proč tak vzhůru? Ty vole, bábo. Čau, kuku, ušata. Devítku máš? Potřebuji nějakou tlumiče, máš? Mám. Jistě, mi dej. No, to by bude stačit. 300, to by bude stačit. Tak. Co myslíte, tohle? A nebo tohleto? Počkej. Já se podívám. Ale víš, že si ji vemu. Počkej, já se taky podívám, jak to vypadá. Máš takové otevřeno, chudáku. A nepřijaj, prosím tě. Kurva. A víš co? Já na tebe prdím, vole. Já si to podle svýho, ale je to. Nechci náchodit. Bude to trvat, ale bude to... Dělám cheat na zbraně, to víte.
Hnedka se vám budu věnovat. A 100. Tak. Já tu dělám ještě bomby. Tak, teď to ještě uložím. Tady na venkově, tak. To já si to ještě uložím, tak. Ještě. No, jsou 4 ráno. To by stačilo. Tak. Světka přines fotoaparát. OK. Světka, pojedeme do těch hor, ty vole, do Franejch. No, ty to říkám, ty píč. Není tady. Hezky pomalu, klidu. Takže tady to je to místo. Dej si bacha.
Ale povedlo se to, ty krávo. Fotografie to se skurvenou. Musí tuhle motorku. A to bylo lehký, to je jako policajti mě hledají. Pojedu ještě do Los Santos a vezmu si tam vezmu tady. Vezmu si tam auto. Je to kousek. Opač. Píčo. To je tady až. Více splněná. On mi zavolal. Takže já to uložím. Nebo přemýšlím právě, kudy to mám vzít. A to vemu tady. Právě to není. Ty krávo, kudy to mám vzít teďka? Jsem to vzít tam, ale to je jedno už. A čtyřkolka. Máme to tady. A. Takže akorát je nevýhoda, ty vole, že je tady, ty vole, rovný provoz, jo? Takže
Ty krakokos. Já se poseru. Tak jako děláte si ze mě prdel? Ty vole, to si mám koupit baráku či prdele, ty vole? Si mám kupovat, ty vole, zase barák? Že jsem to zvedal, ty krávo. Zarantirem. Je tady nahoře. Musíme počkat, aby se posral ty debile. Počkej chvilku. Auta. Dělej, dělej. Pičo. Tak jsem bez auta. No. A jmenuje to tudy. Pane krátkou. Ty vole, mi neříkej, že to dneska nedotáhneš. Pěkný autíčko. Co si vám? A víš co? Já si nechám tohle.
Já nechci jet sem do prdele. Je na vodu ta sní. Už mi to hoří, pičo. Vypadni, vole, nebo ti jednu a táhnu, ty kundo. Mám polujem psa, vole. Tak, počkej, uděláme to jinak. A proč to dáme dostat tam nahoru? Tak si koupíme zase tady barák. Zaparkujeme si auto. No. Tady je ložnice, no, kuchyň, pokoj, další pokoj nebo ložnice plus tomu, no, druhý pokoj, no, koupelna, záchod, no, to nebo toaleta. Tak a jedem na ten otazník, no. Co tam zase nás vybrali? Dále. Ještě jdu blbě. Víte co? Já to vezmu dolů. A bude to. No, ještě žije. Tak je to v pohodě. My jsme měli koupit tady barák. Ty vole, to mě už fakt mrdne. No, dobrý. Fakt. To je den.
Dobrý den, sousede. Nazdar, dědo. Šest patnáct. Zrovna když prší. A jdem tam se podívat tam. Tak. Doufám, že to je bude skákat ty auto. Ty vole. Jdeme s návěcem, teda s návěcem. Prdele, jsem podělal, kurva. Tak jdeme to udělat znova. Počte. Jasně. Mít svý auto.
Já musím dát pohody, tady se půjde. Tak to vezmeme hnedka jinudy. Škoda, že nemám dusík, ty vole. Tam jsem by byl dřív. Jsou v prdele úplně, ty nevědějí co. Jo, tady, už to vidím. No a vážení, jestli to jde, tak takže jo, já asi dám checkpoint. To TT je kde, ty pičo. Jo, to je ta, tohle ta prdel zase. To může být tady, to má. Takže až tam dojedem, tak se s váma takovou rozloučím. To fakt natáčím už dlouho. Jo, veselý řidič, veselý vrah.
Tak. Nádhera. Pak nádhera. Los Santos. Tyhle to musíme fakt objíždět, jo. No a co chtěl říct, jo, až tam přijedem, tak uvidíme, jestli uděláme ještě další mici, nebo... ale já si to nejdřív uložím. Vidíme se u dalšího normálně, tak já už to nedávat nechám. Se ještě uložím ještě jednou. Je 5 ráno, 51. Takže já se na vás budu těšit na zítra. A uvidíme se u dalšího videjka a tak dále a tak dále. Tak se mějte. A užijte si tohleto videjko. Takže zdarec.